Výborně, zdravím vás do dalšího pokračování Assassin's Creed s Altairem. Momentálně se nacházíme v Akře a v jedný z jejich čtvrtí jsme provedli veškerá vyšetřování a teď nezbývá nic jiného, než se pustit do hlavního enemáka této části, kterým je takzvaný Garnier, opět člen řádu Templářů. Tak, a protože se nachází v hospitlu, to znamená to nějaká nemocnice, Assassination Target, přesně tak, takže jdeme tam a pustíme se do toho rovnou. Tak hlavně nenápadně a opatrně, protože vím, jak mi to minule šlo. Samozřejmě ironicky mi šlo, protože to bylo hrozný úplně. Co tam někdo mele? Ne, to mě nezajímá, Jo, mimochodem dneska je to teda bez webky. Ups. Ups. No prkvančic. Já jsem si vesměn nevšim. Ne. Dobrý je to. Ježíš, kam to skáču do prkvančic. To vypadalo, jako kdyby mohl skočit do nějaký kupky syra nebo něco. A ono prd. A ono velký prdlejs. Čekaj, kde to je? Ono to bude až tamhle nahoře. Jo, tamhle někde. Ježiš, tak snad tam dojdu nějak nepozorovaně. Kudy má je to nejlepší? Doleva či doprava? Zase to Xboxu je ovládání, to mě jebne. Hola, dobrý, ale... No tak ale lez nahoru dál, ajtere. Makej, pospícháme. Jsou tady někde stráže? On se chytil, dobré. Nic, tady. Trošku na mě kouká, dobrý den. Sorry. Jo, já se budu koukat. Šmanko to je. Já ty lidi kašlu, já je nepotřebuju moc. Tady se mi to stalo málem osudným minulém díle. Jo, před minulém už jako nevím. Ale až přijeli... Co dělá debil? To je debžot. Nějaký mešuge. Tady je to samý mešuge, tyhle. Čeká se tam dostanu. Přes ty stráže asi. Vlastně dobrý den. OK, takže do blázince nic, dobře. Žež, kdo se jde na mě? Já myslím, že tady se mají někde vylíst nahoru. Tak nějak. A v rámci toho se pak vleze... Tady asi nahoru nevlezu. Počkej, to tady omrknem trošku. Co tady? Trošku ruiničky. Hele, počkej, co tamhle? To okno, tam můžu skočit. A... Ježiš, sorry lidi, já jsem uklouzla mi noha, sorry. Ej, dobré. Nezburcoval jsem stráže, to je důležitý. Běž už, Altaire. Ježiš, mankote, klidu, hlavně v klidu. Jež žebračka, běž do háje. Krovo. Já vím, že nemáš prachy, ale prostě já tady mám úkol. Já mám misi. Ajaj, tady máme, počkej. Ne, já chci Hidden Blade. Kam šel ten týpek? Uvidím to tady má. Jo, asasinačka. Hlavně by mě nikdo neviděl, dobré. Výborně, počkej, tady někdo je? Tady je taky někdo, sakra. Tady to mají najednou nějaký chráněný, moc. Dobře. A do prdele. Rychle nahoru. Co je? Tak kde je ten týpek, který mám zabít? Tamhle někdo vpravo... Pode mnou. ty blázinci tam. Ty vole, jak tam já slezu, sakra. Čekaj, já jsem Eagle Vision. Výborně. Mám skvělý Eagle Vision. Se kterým vidím velký klovíc. Aha, ono to takhle přiblíží, sakra.
On teda neukáže tenhle pohled přesně. Ale stráže vidím. No to bude ten týpek chodit nějak okolo, ne? Jako kolem dokola. Ale já tam nemůžu skákat takhle, pako. Nemůžu tam nikudy má se jakože dostat, nebo něco. Jo. Tak tam nepůjdu. Tam to je velký špatný. Prčic, kudy má já se tam dostanu? Tam jsou samý stráže, koukám. To je taky stráž. Hele, tak já... Hele, já je tady kuchnu. To nemá cenu. Počkej, co je? Vlestám. Prosím tě, vlestám. Ježišmarja, prosím tě. Můžeš tam vylíst už? Tak. To byl číslo jedna. Máme ty hlazecí nože? To je moc daleko, sakryš. No, se zlu, prosím tě, Bčkem, ježišmarja, Bčka, já mám Xko. Špatný čudlík, špatný čudlík. No, co já tady teda? Jako já tam nemůžu mezi ně skočit úplně. Tady to je. Tam je týpek červeným. To musí být nějaký tam ten přede mnou, nebo co? Co je? Hoď, hoď, hoď to. Ježiš, já nemám nože házecí. No jo. Ježišmarja. Zabo. Oni mě nesmí. Ježišmar, nech mě, ty vole. No, tak musíme prostě tady zlikvidovat, to je hrozný úplně. Jo, já jdu na něj bladem, aha. Ty vole. Ale tak už si vezmu. To si nemůžu vzít tu, ale můžu. Ježíš, Marko, to je... Ty, aby mi tam neschodil ještě. Tak, ten už asi spadl. Do prčic, oni to tam viděli. Ježišmarja, už myslím, že tady nikdo není. Ježiš, zapo, dělej. No, dobré. Už je to všechno. Sklápni, ty vole. Tam dělá drahoty, už umři. Tak zpátky zase k věci. Absolutně nemám tušení, jak se tam dá vlíst. Jestli tam nedá být přes nějakou budovu, tyjo. To je strašný, počkej. Co to tady někdo dechá ještě? Jo, to jsou ty blázni, aha. Co tady se nedá jít dovnitř? Dobrý den, nemůžu? Nemůžu, sakra. Ale tak já to zkusím takhle nějak, jakože vlíst. Oh, hele, něco se tam nahrává. Tak já musím velmi opatrně. Počkej, kudy má? Počkej, tady? Ty vole. Kde se tady dá slíz do prčic? Počkej, že by tady potom... Počkej. Tady to je? Se oni mě uvidí tady hned, ty brďo.
To mě ještě nevidí, nebo co? To jsou paka. Počkej, 9 metrů někde ode mě. A to jako můžu skočit dolů, nebo co jako? No prkvančic, to je se situace. No, pomodlíme se. Který to je? Co, já, proč mám pomoct zapřít? Proč ho mlátěj? Hej, nechte ho. Jo, on tam přijde šéf, tyko. Jo, takhle, já se musel dostat semka. Já jsem se měl infiltrovat pouze, dobré, dobré. Everything will be all right. No. Give me no. Your hand. Don't touch me. Not again. Cast out this fear, else I cannot help you. Help me? Like you helped the others? You took their souls. I saw. But not mine. No. You'll not have mine. Take hold of yourself. Do you think this gives me pleasure? Do you think I want to hurt you? But you leave me no choice. Every kind word matched by the back of his hand. All lies and deception. He won't be content until all bow before him. You should not have done that. Return him to his quarters. I'll be along once I've tended to the You can't keep me here. I'll escape again. No, you won't. Break his legs, both of them. Ty vole. Oh. Obě nohy mu mají zlomit. Prej, už neutečeš. Ty kráso, to je zmrt první kategorie. Jo, nemáte co dělat? Já tady mám asasínova, tak... Do prdele, a oni jsou tady stráže teďkon. Checkpoint reach, no super, ale já teď musím vymyslet. Jak se tam dostat? Teď se tam budu jakože asi modlit. A levem nebo pravem? Já to zkusím tudyma. Modlením se tam dostanem nějak. Si pamatuju, že se tam nějak lezlo takhle nahoru. Něco takového tam bylo. Něco takového tam proběhlo, jo. Jako... Ne. Dobře. Co tady? Nic jo, ty vole, jak to mám blízt? No akorát mám žlutý, mám rozblikaný sakra ten... Kde je ten týpek? Já musím nějak nenápadně za ním. Čili mám Eagle Vision. No nevidím pořád. Sakra. Teď mi nechá být tady ten blázen. No vlastně ten, co tam utíká, ten polonahej, tak tady toho... Ty vole, proč mu nevzal Bladem, ty vole. To je co Bladem? No jako jo, čepelí. Ty vole, brankce! Ty kráso! To ne, ne. To si dělá legraci. Teď jsem se kryl tady tím RT, nebo co to je? No, tak prostě teď už tam jdu. Hlavně si musím brát správnou zbraň, protože... Co chceš, buzerant? Co mi kameruješ, ty buzera? Počkej, já si potřebuji tady nějak... Schovej to.
Tak, potřebuji tady ten. Já tam šel blbě s mečem, no, to... Jo, ty vole, oni tam bouchají furt. Co hrozný. Hrozný týpci, co tady blázen do mě strčí nějakej? Sili jste mi dali pokoj. O, tamhle. O, co ten červený blikanec? Klidu, jo? Tyve, kde je doktor? Počkej, tady doktor, já se není zaměřím vedle. Ne, to není on, sakra, kde je? Jsem někde u něj. Tady bude někde. Ne, nic zem... Ty, on tam brání ten blázen. Odstrkávač. Takový kazišuk. Dobré, jsem není zaměřený. O, to je krása. No, teď musí zdrhat potom hlavně. Konečně. But before I close my eyes, I must know what will become of my children. You mean the people made to suffer your cruel experiments? They'll be free now to return to their homes. Homes? What homes? The sewers? The portals? The prisons that we dragged them from? You took these people against their will. Yes. What little will there was for them to have. Are you really so naive? Do you appease a crying child simply because he wails? But I want to play with fire, father. What would you say? As you wish. Ah, but then you'd answer for his burns. These are not children, but men and women full grown. In body, perhaps, but not in mind, which is the very damage I sought to repair. I admit, without the Peace of Eden, which you stole from us, my progress was slowed. But there are herbs, mixtures, and extracts. My guards are proof of this. They were madmen before I found and freed them from the prisons of their own minds. And with my death, madmen they will be again. You truly believe you were helping them? It's not what I believe. It's what I know. Dobré, dědek to má za sebou. Myslel jsem, že léčí blázny a já budu se zdrát do prdele. Utíkej. Jaký jumpy. Upadněte. Ty vole, nahoru běž, ty kráso. Do prdele mě nechte bejt teďko. Teď nemůžu, nemám čas tady. Ty vole, kolik vás tady je. Ty vole. Kucí. Vyserte se na to. Teď už prostě bude jenom utíkat. Uhní, bába. Počkej, já musím do nějaký skrýše. Kde tady nejdu nějakou skrýši? Ne, jenom je tady, prosím, pěkně. Tak, třeba. Máme pryč do prdele. Zobo! Nějaká skovávačka do prtvančic. No, co tady? Oni viděj. Ne, kam skáčeš, ty si pako. Ježiš, já to nesnáším, tady to ovládání. Dělej, vlez tam nahoru. Dobrý, mám aspoň vlaječku. Jakou schovku tady, pojď, teď máme příležitost. Uf, dobré, počkat, pšt, vydržet. Tady to utíkání s tím ovladačem, to je prostě strašný, úplně strašný. Ale jo, utekl jsem jim, fajn. To se podařilo.
Ještě chviličku počkám, až tamhle ty dva týpci spadnou dolů. Hezky. To ještě někdo kecá. Ještě není to v pohodě. Ještě ne. Ježiš, se tam tak zvou ty lidi. Tak já nevím, jestli můžu vylízt nebo nemůžu. Co? Jo, dobrý. Jako jsem známý, což o to. A? Tady máme hned kancel. A tak nějak si myslím, že tam i máme jít. Tak, pojď. Jdem tady za místním šéfem pobočky, asasinu. What news, Altair? Gagné is dead, přesně. Že tuhýk je to. Then you should return to Masyaf with news of your victory. There is something else. Speak it then, or would you have me read your mind? What do you think he wanted from these people? That he would keep them and experiment on them as he did? Yours is not to ask, but act, Altair. It doesn't matter what he did or why. Only that he's dead. But Gagné seemed to believe he was helping these people. Is that what you saw? No. What I saw was not a place of healing, but of pain. Then why are we having this conversation? I don't know. Forget I spoke of it. I already have. Fast forwarding memory to a more recent one. Dobrá, tedy, takže jsme zabili tady toho místního animáka. A mám se vrátit k Al-Mualimu, což je fajn, ale jenom co bych se zastavil. Waiting for input. Jenom bych se chtěl zastavit u toho, co teďko říkal vlastně Altair, že něco se mu tam jako nepozdávalo, že se mu nezdálo, že to, co mu říkal ten Garnier, že vlastně tam pomáhá lidem, že zase neví, co tam bylo jak špatného. Na druhou stranu se vám mluvil o tom jablku ráje, že jo, to Apple of Eden. Takže docela zajímavý takový první takový náznak pochybností Altaira. Jar carriers can easily break your cover if you cause them to drop what they're carrying. Have you news for me, Altair? Gagné de Naplus is dead. Excellent. We could not have hoped for a more agreeable outcome. And yet... What is it? The doctor insisted his work was noble. And looking back, those who were supposedly his captives seemed grateful to the man. Not all of them, but enough to make me wonder. How did he manage to turn enemy into friend? Leaders will always find ways to make others obey them. And that is what makes them leaders. When words fail, they turn to coin. When that won't do, they resort to baser things. Bribes, threats, and other types of trickery. There are plants, Altair. Herbs from distant lands that can cause a man to take leave of his senses. So great are the pleasures it brings, men may even become enslaved by it. You think these men were drugged then? Poisoned? Yes, if it truly was as you describe it. Herbs. This seems a strange method of control. Our enemies have accused me of the same. The promise of paradise. They think it is a garden, overflowing with women and pleasure. But I drug you as Gagné did his men, and tempt you with his rewards. They do not know the truth of it. Which is how it must be. But if they knew the truth of it, that all we seek is peace. Then they would not fear us, and we would have no hold over them. Go. It is time you continued with your work. Another rank is restored to you, as is a piece of your equipment. We'll speak again when the next has fallen. Že jsme dostali házecí nože, jasně, nová abilita. A jo, zase pod mě budu chtít tady dole trénovat, no ale opět tady, ale tady vlastně šéfovi
se svěřil s určitými pochybnostmi, co se týká toho, co tam viděl, co se odehrálo, divil se, je vlastně, že lidi, tomu vlastně ten Garnier jako doktor pomáhal tam těm lidem, a protože ho měli rádi, ne všichni, ale přesto měli, a šéf tady vysvětlil, že to lídři prostě dělají, že dokážou zaujmout lidi, a no prostě to nějak zakecal docela, no, bude to zajímavý, nebo je to zajímavý celkem. V každém případě Alten je určitě plný pochybností a uvidím, co se z toho vyvine dál. A prosím pěkně, už mě necvičte. Jo. A já mám nový úkol. A podíváme se, co musíme udělat, tu Kingdom, takže... Jasně, byli jsme v Akře a teď nás posílali do Jeruzaléma, logicky, protože to bylo jedno z těch dvou měst, Akra a Jeruzalém, který jsem si v těch předcházejících úkolech mohl vybrat. Takže jdeme na to, možná ještě přeci jenom se podívám, když to je to ovládání kamery. Zkusím... jo. Chtěl si vyzkoušet trošku ovládání, protože practice fight, ne? Combo kill, counter, throwing knives. Ok, vyzkouším si, jak se háže nožema. Počkej, jak si nože, pane. Jo, X-ke normálně to hodím. Počkej, co je, jak si házet nož? Nůž? What's a go? To se já ženu už tady tím, nebo co? Ty kráso. Takhle. No, tak to je jednoduchý, že jo? To se jenom lokne a hotovo. OK. Jo. Už jsem busy, tak jej, ona mi šel furt. Jaký infidel, nic nechci už tady, prosím pěkně, rychle jdeme do Jeruzaléma, exit tutorial, yes. You must be busy. I understand. Tak jo, tak to spíš začínám tušit trošičku, že tady šéf asasinského řádu nás začíná využívat nějaký možná špinavý hry, ale tak uvidíme. Jinak z té Akry mi to sem portlo nějakým rychlým cestováním. Ono se mi to vlastně ptalo, jestli chci nebo nechci. Což samozřejmě jsem chtěl. Teď kdyby to fungovalo tak naopak, to by bylo úplně fajnový, ale mám pocit, že odsaď budu muset poctivě pěkně na koníku. Konec konců, aspoň bych si tam mohl dát nějaké ty synchronizačky. Páč tam je... Tam určitě budou nějaké věže, kde budu moc skočit a zase si... rozšířit obzory. Tak, kde máme hnědáka nebo bělouše? Černáka, dobré. Jedem klasická, ale no tak, klasická cesta. Tady to ovládání Xboxu mi stojí jedné jednou, to je hrozný úplně. Sorry. No, tak se tady projedeme trošku. Dobré. To skočí samo, pohoda. Tak. Jump. Pěkně. Tak, Jeruzalém, jo. Svaté město. Tak dobrá. You can use stealth kills to create a distraction by throwing a knife, pushing somebody off a roof, or performing a stealth assassination. Jo, tak tady jsme ještě u svojich a já jsem pořád ještě tady neobjevil tuhle tu, tady ten viewpoint. Do Akry tam už jsme jeli, tam si to všechno objevil a myslím si, že bych mohl jet. Tady to bylo taky docela napr, tam byly tehdy nějaké to ležení. Ale já bych cestou udělal... Zkusil se dostat na tenhle viewpoint. Vezmu to zleva.
A uvidím, jestli budu úspěšný, Sadio. Sadio, tady je to zatím naše území, to je pohoda. Tak. Jo, tady už jsou nějaký... Nikdo? Animáci? Já se potřebuji dostat vlastně tady jakoby nahoru. Protože ta věž je tady vpravo nade mnou. Checkpoint reached. No to vypadá jako, že jdu do Damašku, no ale... Ono se to musí tady někde... objet. Já nevím, jestli jsem to minule přijel, nebo... Počkej, jak se tam jde nahoru? Asi nejde. Tak nic. Ježišmarja, kluci, to si nemůžete dát pokoj chvíli. Hele, tady se teda asi vědět. Ne, nebude tady pruser nějaký. Ne, dobré. Pozor, sorry. Jo, tady bych měl k té věži, kde pak jí máme. No, tady. Ona tady někde bude. Počkej. No, se zdolu, tady už si ještě tak vezmu rovnou vlajku. Ne, že by byl nějaký extra sběratel vlajek, jo, ale... Konec konců, když už ji mám takhle před nosem, tak si ji rád vezmu. Pojď, tak. Pojď, braníku, můj černý. Jo, se celkem zvracím takhle, no, ale tak ono to je nezbytný. Co se nějak dělat? Jaký máme zbraň? Ale jo, tak... A jestli zabojujem trošku. Obrana. Pojď, dej mu. Oh. Tady ty za rohem si mě určitě nevšimli. Doufám, že ne. Dobré, myslím si, že ne. Tak. A tady dáme na poprvé výles. Nebudem to opakovat. Pohoda. Tak to jsem rád, že to on ten viewpoint aspoň bude pořešený a nebudu se muset už vracet. Háleme se, ona tady je taky vlajka, no tak si seberu. To jako bez diskuze. Když už jsem tady, tak pojď. Máme 6 z 12 viewpointů v Kingdomu, v království. Máme tady nějaký update mapy. Netuším, co se mi updateovalo, upřímně řečeno. Pojedu do Jeruzaléma. Do Jeruzaléma, jasně. A ještě tam po cestě budou možná nějaký věže. Určitě jo. Tak, teďko jdem pryč už. Pryč odsaď hlavně. Cože, 1300 metrů, nebo co to je, kroků, nebo čeho. Utíkej, braníku, utíkej. Tak, když tak ovládání té kamery, teda je někdy hnus. Zlatá myš u počítače. Já nevím, když. Tam mi to občas taky docela nešlo. Počkej, než mě smrčí. Já musím tady někde... Jakože doprava. OK, takže malý střih a... já jsem měl blbě a... Jak to bývá s mým orientačním smyslem, takže jsem to střihnul a jedu do Jeruzaléma už teď správně, takže
Teď doufám, že už nebudu moct minout tu správnou cestu. Už jsem na ní. A hleme se, tady už máme... No. Jsou tady křižáci a ty nás taky nemají úplně rádi. Nevím teda, rozdíl mezi křižákem a templářem, jestli bude nějaký. Já si myslím, že moc ne. Ty vole. Počkej, co je tady? Jeruzalém, tady nahoru. Do kopce. Pojď. Dobrý, tady jsem na ruky půdě, no, konec konců, tak... Tam je jakákoliv stráž zmerčí, tak už mě hlásí hned. Co to? Reality Zing. Jedu. A ti dám Rain a ti Leasing. Všichni se tady. Jeruzalém, doprava, Damašek. Už tady je to zmatený. O, doprava, tam je vojáku. Pryč odsaď. Pryč odsaď. A sakra. Tady je to samý voják. Dobré, já už se blíží, kolik, 260 metrů, to bude pohoda už, ne? Už se nic nestane. Pevně doufám teda. Oh, co se tady zjevili? No, neřvi. Výborně, výborně. Jsme tu v podstatě. Use counterattacks when faced with multiple enemies. To gain the advantage in combat. Jak si nám tady změnila příroda, krásně zelená, všechno. Paráda, pohoda, pozor, opatrně. Jo. Jo, můžeš být please, ale tak uhní, ty vole. Jo. Sorry, soráč. To je pohled. To je pohled na Jeruzalém. Úžasný. A je, tamhle jsou nějaký vojáci. Těm se takhle z oblouku... Obloukem vyhnu. No. A koho budu zachraňovat tady, abych se dostal dovnitř? A tamhle už vidím někoho. Kdo si zaslouží záchranu, neboť před vlezem do jakéhokoliv takového města je zapotřebí nejdřív zachránit ubohého občana místního, který nám pak zajistí průchod. Tak, to ono. Tak, ano, a pěkně zasakrujem. Tak, jo, kombičko, to bylo ono. Tak, tady to umlátíme. Cože, už jsem se kryl. No a ještě tady toho, to je poslední. Tak, promluvíme si. Ježíš, to je řvou. I'll see to it that they hear this tale and know what it is to be a true hero. Tak, pane Ahmed, prosím vás, máš tady kámoše, který nás provede dovnitř? Výborně, utíkaj mezi ně, ať to stihnem. Tady děláme blendnem se, zabereme se modly, výborně, skvělý, mezi scholars. Tak, pecka. Tímto se dostaneme do Jeruzaléma, krásný. Hlavně žádný komplikace. A je to dobrý. Je to dobrý, pustili nás. No, tak jsem tady, tak já poděkuji za průvodce, provedení skrz stráže, tady
Skolaru místním. No a s vámi se pro dnešek rozloučím s touto epizodou. Vlezli jsme do Jeruzaléma, ideální stav, a v příštím díle nás čeká další vyšetřování a uvidíme, co z toho bude. Tak se mějte tím krásně. Čau. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care.